Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to je líčení s paletkou Makeup Revolution by Petra. Chtěla jsem dlouho nějaký líčení vyzkoušet a říkala jsem si, že určitě musím vyzkoušet nějaký vánoční, protože jsou tam nádherné barvy a prostě s tou paletkou se dá strašně moc vyhrát, jako úplně na každou sezónu, na den, na večer. Úplně prostě na každodenní nošení, kdykoliv, kamkoliv. Takže jsem zkusila tohleto vánoční líčení a je to takovej half cut crease. Není to úplně po celém jako cut crease, ale jenom takhle vepředu. Což se mi strašně líbí, je to takový jako třpitivý, hezky to otevře oči a jsem teda spokojená s tím, co jsem vytvořila. Bála jsem se, že se mi to nepovede. Ale nakonec to klaplo, takže já doufám, že se vám video bude líbit a pokud chcete vidět tohoto líčení, tak můžete koukat dál. Tak, make-up já už mám hotovej a teď jdu dát na obličej teda tady tenhle ten bronzer od NYC. Tak teď si dám tvářenku a použiju tady tuhletu od Alverde v odstínu 03 Pretty Terra. To je taková fakt hezky do fialkova. A teď si vezmu tady tenhle ten rozjasňovač z téhle paletky Trendy Dab. Je ten světlej. No a jdeme na oči a já si vezmu tady tuhle tu bázi potoční stíny od Avonu, aby se mi stíny neslejvaly. A dneska budu používat paletku od Petry Lovelihair, Makeup Revolution by Petra. A ta paletka je úplně nádherná, že úplně přemýšlím, jak to teda udělám už asi. Si tak nějak jako vím, co bych teda jako udělala. Ale ještě si nejsem úplně jistá. Tak jako přechodovou barvu použiju tady tenhle ten stín s názvem Multitasker. Je to taková světle hnědá. Teda nanesu do záhybu oka a rozblendím jako směrem nahoru. Já si vezmu stín s názvem My Precious, což je taková dovínová barvička. A tu nanesu teda do záhybu oka, takhle do vnější části víc. A nakonec použiju stín s názvem Sweet Tooth, což je tmavě hnědá, taková fakt čokoládová. A tu nanesu do vnějšího koutku oka. Teď si vezmu tady tenhle ten make-up od Dermacolu a udělám takovej cut crease. Jenom takový ale poloviční, nebude to až takhle, ale jenom tady na začátku, aby jsme si to tam nějak ohraničili. Tak uvidím, jestli mi to vyjde. Tady tu techniku jsem právě viděla už v několika videích, jak udělat hezký cut crease, takže to chci zkusit, jestli to bude vypadat nějak normálně. Thank you.
Takže zatím takhle. No, uvidíme, jestli z toho něco normálního vzejde. Tak, teď si vezmu ještě tady tenhle ten glitter primer od Elfu. Tady nanesu přes to místo, kam jsem dala ten make-up. Aby nám ty stíny krásně vynikly. No a vezmu si stín tady tenhle ten horní B-Day Girl. Birthday Girl. A nanesu to teda přes to. Vezmu si ještě tady tenhle ten štěteček, za kterým jsem nanášela tu hnědou a zkusím tady to rozblendit trošku, ty kraje. U nás ještě ťuknu trošku do ty hnědý. Tak, tu hnědu nanesu i na spodní líčko. A pod obočí dám tady tenhle ten světlej stín No Filter. Použiju linky od Catrice. A nakonec řasenku od Catrice, tady tuhletu Glam & Doll. Tak, oči máme hotový. A jdu na obočí, že nejdřív si ho jen tak jako pročešu. A teď použiju tady tenhle ten gel na obočí od Freedomu. A tohle v odstínu Ash Brown. Je to úplně perfektní hnědá, která se mi hodí k vlasům. Není dozrz a fakt krásně sedí. A hrozně hezky se s tím i pracuje. A nakonec zafixuju gelem na obočí od Essence. No a já dám dvě verze rtu. A první bude teda nude. A vezmu si tady nějakou tušku na rty od Essence, takovou nude v odstínu Girl Next Door. Přesto dám rtěnku od Essence v odstínu 03 Come Naturally. To je taková fialovo-hnědá. Tak, to je první verze s Nutrtama. To si myslím, že ladí hezky. No a pokud chcete něco odvážnějšího, tak já k tomu zkusím rtěnku od Avonu Color Trend. A tahle je v odstínu
Wildberry. A ta teda je jako hodně tmavá, takže to bude takový jako extrémek. No a tohle je ta druhá varianta a ta se mi právě teda taky strašně líbí. Je to takový vánočnější k tomu. No a tohle to už je teda celý líčení. Já doufám, že se vám líbilo. Zase jsem ráda, že jsem mohla zkusit nějaký vánočnější líčení a že se mi povedlo nějak to, co jsem tak nějakou si představovala, že bych chtěla na těch očích vytvořit. A doufám, že se vám teda líčení líbí, že ho třeba vyzkoušíte na Vánoce. A já se s vámi těším zase u dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj!